Jste, Aktualizace krizových opatření v souvislosti s onemocněním COVID-19. Krizová opatření vydaná usnesením vlády ze dne 27. dubna 2020. Zákaz vstupu na území České republiky, omezení volného pohybu osob, zákaz maloobchodního prodeje a prodeje služeb, zákaz školní docházky na základních, středních i vysokých školách, vzdělávacích a volnočasových aktivit ve školství. Zakazuje se. Osobní přítomnost žáků a studentů na základním, středním a vyšším odborném vzdělávání ve školách a školských zařízeních. Osobní přítomnost studentů na hromadných formách výuky a zkoušek při studiu na vysoké škole. Osobní přítomnost žáků v základních uměleckých školách a jazykovém vzdělávání v jazykové škole a při akcích pořádaných těmito školami. Osobní přítomnost osob na vzdělávání v jednoletých kurzech cizích jazyků s denní výukou. Osobní přítomnost dětí, žáků a studentů a jiných účastníků na zájmovém vzdělávání ve školských zařízeních pro zájmové vzdělávání a na soutěžích a přehlídkách organizovaných pro děti, žáky a studenty škol a školských zařízení. Výjimky ze zákazu osobní přítomnosti na vysoké škole. Klinická a praktická výuka a praxe. Knihovny a studovny za účelem vyzvednutí nebo odevzdání studijní literatury. Konzultace nebo zkoušení za přítomnosti nejvýše pěti osob laboratorní, experimentální nebo umělecké práce, zejména pro realizaci závěrečných prací, bakalářské, magisterské a doktorské studium, za přítomnosti nejvýše pěti osob. Podmínky pro studenty vysokých škol nemají akutní zdravotní potíže odpovídající virovému infekčnímu onemocnění, například horečka, kašel, dušnost, náhlá ztráta chuti a čichu a podobně. U vstupu do zkušební místnosti provedou dezinfekci rukou, přičemž dezinfekční prostředek zajistí vysoká škola. Nemají v daném čase nařízeno karanténní opatření. Poskytnou písemné čestné prohlášení o neexistenci příznaků virového infekčního onemocnění.